Nové upevnění reakce po napoleonských válkách. Závažnou brzdou postupujícího revolučního procesu byla okolnost, že se představitelům feudální aristokracie a panovníkům většiny evropských států podařilo vytvořit řadu bariér, které měly předem vyloučit revoluční výbuchy a dohodnout společný postup pro případ, že by k revoluci v některé zemi došlo. Vídeňský kongres. O novém uspořádání a feudální restauraci evropských poměrů rozhodovala konference hlav všech evropských států, která se roku 1814 sešla ve Vídni a dostala označení Vídeňský kongres. V průběhu dlouhých porad se řešila nejen otázka budoucího postavení poražené Francie a jejich spojenců, ale upravovaly se také vzájemné vztahy mezi vítězními velmocemi. Bezprostředním výsledkem kongresu byly ovšem zejména teritoriální přesuny. Francie byla vrácena do svých předválečných hranic a vítězné mocnosti si zajistily vojenský dohled nad tím, aby se nevrátila k výbojné politice. Carské Rusko bylo za svůj významný podíl na vítězství nad Napoleonem odměněno především ziskem jádra vévodství Varšavského, které k němu bylo připojeno jako formálně autonomní království, takzvaná kongresovka. Jelikož šlo o území, které po druhém a třetím dělení Polska připadlo Prusku, bylo třeba hledat odškodnění pro další z vítězných mocností jinde. Prusko dostalo jednak přední Pomořany, dosud švédské území, především však úrodnou severní část Saska, jehož panovník byl takto potrestán za svoji věrnost Napoleonovi. Obdobně bylo potrestáno Dánsko ztrátou Norska, které formou personální unie připadlo Švédsku. V Německu nebylo ovšem možné vrátit chaotické poměry předcházejícího století, stejně jako nikdo nepomýšlel na obnovu císařství. Vídeňský kongres přijal s jistými úpravami územní změny, k nimž v někdejší říši došlo za Napoleonovy vlády. Německé státy, do jejich čela se vrátili panovníci ze starých knížeckých rodů, vytvořili tzv. Německý spolek, v němž hlavní vliv mělo Rakousko. Také v Itálii se nevrátila předrevoluční situace, ale byla zachována či obnovena vláda feudálních panovníků. Nejzávažnější změnou ve srovnání se situací v 18. století byla rakouská územní expanze do severní Itálie. Na druhé straně se rakouští Habsburkové vzdali svých práv v neklidné Belgii, která byla připojena k velkému nizozemskému království. Hlavním cílem vítězných feudálních panovníků bylo vytvořit takový systém mezinárodních vztahů, který by pokud možno vylučoval válečná střetnutí mezi nimi, neboť se právem obávali, že by takové konflikty otevřely cestu k revolucím. Tohoto cíle jejich diplomaté skutečně dosáhli. Evropa prožila 3 mírová desetiletí. Ve stínu svaté aliance. Mocenské poměry v Evropě byly po Vídeňském kongresu určovány vzájemnými vztahy 4 států, které měly rozhodující podíl na vítězství nad Napoleonem: Ruska, Habsburské monarchie, Pruska a Velké Británie. Jejich vztahy byly založeny na dvou dokumentech z roku 1815, na proklamaci tzv. Svaté aliance a na smlouvě Chaumontské. Charakter těchto dokumentů byl rozdílný. Proklamace Svaté aliance z 26. září 1815, kterou inspiroval a v rozhodující měře i formuloval ruský car Alexandr I., byla vyhlášením bratrských vztahů mezi monarchy. Vedle cara ji podepsal také rakouský císař František I. a pruský král Friedrich Wilhelm III., nikoli však britská vláda. Text prohlášení byl velmi mlhavý a ve vzrušeném tónu zdůrazňoval křesťanské základy vztahů mezi panovníky i jejich mravního závazku vzájemně si pomáhat proti nepřátelům, jimiž byli míněni všichni, kdo by chtěli měnit staré pořádky kdekoliv v Evropě.
Šaumonská smlouva z 20. listopadu 1815 byla naproti tomu reálnou politickou dohodou, kterou podepsali všechny čtyři hlavní vítězné mocnosti. Iniciátorem smlouvy byl britský ministerský předseda Lord Castlereagh a jejím cílem bylo předejít případné opakované expanzi poražené Francie. Nebezpečí takové expanze představovaly pochopitelně v očích vítězů také všechny pokusy svrhnout právě restaurovanou vládu Bourbonů. V jiných otázkách smlouva nestanovila žádné konkrétní závazky. Mocnosti se však dohodly svolávat porady svých představitelů o tom, jak koordinovat akce v případě potřeby. Prohlášení svaté aliance bylo do jisté míry ideologickým zdůvodněním reálné politické spolupráce čtyř vítězných mocností a mělo spíše symbolický význam. Většina vedoucích politiků rakouských i pruských ostatně považovala proklamaci svaté aliance za bezvýznamné gesto z hlediska reálné politiky. Na druhé straně Šaumonská smlouva z 20. listopadu upravovala mezinárodní vztahy a vzájemně zavazovala velmoci, aby udržovali v celé Evropě status quo, hranic i existujících politických systémů. Princip zachování míru, který byl proklamován v obou dokumentech, se tedy neměl týkat jen mezinárodních vztahů, ale také vnitropolitické stability. Sebelépe formulované smlouvy a proklamace nemohly zakrýt zájmové rozpory mezi vítěznými velmocemi. Navenek se tyto rozpory projevily roku 1818, kdy se na cášském kongresu dohodli zástupci čtyř velmocí, že odvolají své okupační vojenské jednotky z francouzského území. Chtěli tím manifestovat, že vláda Ludvíka 18. se těší jejich plné důvěře. Neschody vznikly v názoru na otázku, zda má být Francie přijata do spolku čtyř a získat tak právo podílet se na jeho rozhodování. Takový návrh podal totiž ruský cár. Britská vláda se však obávala, že by tím zesílila pozice jejího největšího rivala a že by mohlo dojít ke spojenství francouzsko-ruskému, které by posílilo ruské pozice ve východním Středomoří, to je v Osmanské říši, kde v důsledku napoleonských válek britský vliv výrazně zesílil. Případným rusko-francouzským zblížením se cítilo ohroženo také Prusko a Rakousko. Rozpor byl vyřešen kompromisem, podle něhož se Francie sice nestala rovnoprávným členem koalice, ale měla napříště právo být zvána na schůzky zástupců čtyř velmocí. Postupně vystupovaly do popředí také další rozpory. Britská vláda podporovala pronikání své buržoazie do kolonií, především do těch, které byly v Americe pod kontrolou Španělska a Portugalska. V německém spolku sice dominovala Habsburská monarchie, ale tuto převahu neslo Prusko s rostoucí nechutí. Metternichovy pokusy posílit rakouský vliv v Itálii zmítané vnitřními rozpory narážely na nelibost obou západních velmocí. Na druhé straně rakouská politika spolu se západoevropskou žárlivě sledovala růst ruského vlivu na Balkáně, který považovala za sféru svého vlivu. Tyto i jiné mocenské rozpory zůstávaly ovšem ještě v pozadí, poněvadž převažoval základní společný zájem všech vlád zamezit jakýmkoliv pokusům o změnu starého režimu, ať by k ním docházelo na jejich vlastním území či kdekoliv jinde v Evropě. Právě v tomto ohledu dostal systém ideologicky opřený o svatou alianci záhy příležitost, aby osvědčil svou jednotu i akceschopnost. Stalo se tak v boji proti hnutí za jednotu a svobodu v Německu a proti revolucím v Neapolsku, Piemontu a ve Španělsku.